dokončil prověrku všech systémů a po vzletu je MiG-29. Svou vítěznou sestavu z leteckého dne ve Fairfordu nám předvede nám a našim divákům již dobře známý Ivan Hůlek. Pilot, který vlastně sem do Hradce Králové přiletěl téměř přímo z Holandska, kde se zúčastnil společného cvičení, společných letů s holandskými kolegy. My jsme ho vyslechli, chtěli jsme získat i pro naše vojenské letce zkušenosti s tímto druhém výcviku. Zajímavé poznatky. Výkrut, plné forsáže, okamžitě přechod do kolmé vertikály. Otočení o 180. Ale zase na zem k miráži. Tady to vidíte, tady roluje předváděcí pilot francouzského letectva z miráží. Program leteckého dne dostává, ten odpolední program, ta odpoledního část dostává doopravdy grády. Víte? Ty jsi mluvil o těch zajímavých poznacích, abychom to jenom nenakousli, nedopověděli. Dá se vlastně říct, že ano, Su-25 roluje před diváky i spadáky, že vlastně slovenští piloti tam byli minimálně rovnocennými partnery při těch fingovaných vzdušných soubojích. Samozřejmě zpočátku slabší znalost terénu i způsobu velení a řízení ve vzdušném boji dělala nepatrné potíže. První den, kdy to bylo 50/50, ale v dalších dnech už na tom byli slovenští piloti, tahali za delší konec. Tady jste viděli vohníčky, výstupu trysek, přídavné spalování. A přechod spodem do zatáčky od 360 na koordinaci pohybu, na koordinaci kormidel. Velice náročný prvek, zvlášť u dvoumotorového letounu, navíc se dvěma výškovými a se dvěma směrovými kormidly. Když jsme mluvili o tom přídavném spalování motorek, jsou to motory Sarkisov RD33 a s tím přídavným spalováním mají tah po 81 km. Ty také dávají právě letounu tu počáteční stoupavost řádově těch 330 metrů za sekundu. A tady nám Ivan Hůlek jen dokumentoval, jak je potřebná fyzická připravenost pilota. Mluvil jsi o pilotu, máme ho tady. V reále vidíme Ivana Hůlku a po usednutí do letounu bývalý pilot československého letectva ze základny Žatec, nyní slovenský pilot ze Sliače, dvojnásobný vítěz prestižní trofeji z Královského leteckého dne ve Fairfordu. A jak loni říkal, do Hradce létá strašně rád, protože vlastně lítá domů. Ano. Vidíte, že letoun neletí snad vteřinu rovně. Tam si vestibulár a odolnost pilota přijdou skutečně na své. Prostě se tam nenudí ten pilot. Skutečně se nenudí a je to srovnatelné fyzickou námahou s přeházením jednoho valníku uhlí a psychicky těžko na to najít měřítko. Když si vezmeme, co všechno ten pilot při tom předváděcím letu musí mít na paměti. V první řadě nedostat se do prostoru diváků, to je pravidlo číslo 1. Bezpečnost, bezpečnost, bezpečnost. Minimálka? Ne. Ano, minimálka. Je? Vidíte? A je to bez podvozku.
Minimálka bez podvozku, okamžité zrychlení levou zatáčkou. Bez stoupání takových 45 stupňů. Ano, a k ukázce je již připraven pilot Harrieru, který pozorně sleduje vystoupení trošičku odlišného typu letounu. Určitě nám pilot bude chtít předvést, že dokáže to samý plus něco navíc díky úplně jiné konstrukci Harrier. Podplukovník Ivan Hůlek přes svůj mladiství výzor je už zkušený veterán letounu MiG-29 a umí využít jeho vlastnosti skutečně až do letounových omezení. No podívej se na ten nožový let. Tam je krásně vidět, chvilku bylo vidět, že to skutečně drží tím spodním motorem. Ano, ten nožový motor téměř na volnoběhu, spodní na maximálu. Ano. Koordinace kormidel. Obrovské nároky na prostorovou orientaci v každém okamžiku. Já si pamatuju, když, myslím, že to bylo na leteckém dnu jednou Mladý Boleslavi, kdy tehdy, myslím, znám ještě piloti se SU-7 předváděli vlastně poprvé u nás nožový let, že to byla svým způsobem sezatace na takovým těžkým bojovým letounu, prostě udělat vlastně akrobatickou klasickou figuru soutěžní akrobacie. A to byl letoun jednomotorový a s jednou svislou ocasní plochou. Ano, nyní přistávací konfigurace, za okamžik dotek betonu, plný výkon motoru. Podívejte se ten úhel a zvukové efekty. A stále pokračuje a to je ta fáze, kdy stoupání převyšuje 100, 150, 200 metrů za vteřinu. Takže vlastně, když někdy čteme letmé přistání a vzlet, tak teď jsme to viděli i natura přímo ukázkově učebnicově. Všimněte si, bych řekl, takové... To byla paráda. To byla paráda. Jo. Odbrždění na minimální vzdálenosti. Něco, co předvádí francouzští piloti z letounu Mirage 2000. Přitom odbrždění do minimálky 1,5 výkrutem ve třetí zatáčce. Jako by mě Ivan slyšel, já jak jsem začal tu větu, tak jsem chtěl říct, všimněte si, takových těch amplitud, zrychlení, zpomalení při té sestavě, co všecko, změna toho rytmu té sestavy. A teď se to viděli, jako kdybychom byli spojeni a slyšel mě ve sluchátkách. A nyní už uklidnění na celé ploše. A na předběžné čáře je připraven již ve vyčkávacím postavení letoun Mirage 2000. Taky ukázkový zkrácený manévr tady byl na to přistání. Skutečně minimální. Ten je možný jen pro soutěžní piloty nebo v bojových situacích. To až tak s předpisy vojenskými není zcela v souladu ukončení poslední zatáčky. Ale vidíte, minimální dráha potřebná pro ukončení výběhu. O padácích jsme si tady říkali, přistávacích, tak vychutnání tvarů MiGu 29 s výsostnými znaky slovenského letectva. Na zádi trupu krásně vidět přitažená plovoucí výšková plocha. A potlesk na otevřené scéně, přestože to Ivan nemůže slyšet, vychutná si to potom až před diváky znovu. A tak jako mnozí další, i on nám připravil jedno z překvapení a já mám obavy, že to nebude asi překvapení poslední, tak jak jsem se díval na čáru předběžného vzletu. My jsme s piloty hovořili o jejich sestavách, na co soustředit pozornost. A o tomto manévru se nám Ivan nezmínil. Filuta.
Taky pilot se momentálně rozhoduje. To je něco jako krasobruslař, jestli udělá dvojicí nebo trojitý skok. Jistě to přirovnání je trošičku jiné, ale je to rozhodnutí na poslední chvíli V tom je většinou. mistrovství pilota, že to při